Takže zdravím, já vás vítám u dalšího videa. Někteří z vás se mě ptali v komentářích, co budou další komponenty, co budu stavět za kolo, jestli budu dělat nějaký další videa. Takže jsem si řekl, že nějaký další videa udělám. Tady teda si představíme další komponent, což bude vidlice. Video musím točit takovýmhle stylem, protože jinak by se to tam jako nevyšlo. Já za kamerou, vidlice před kamerou, no, asi by to nebylo možné. Takže jak bývalý sadě, bývalýmu videu vlastně o sadě Sram Transmission natočím další video o vidlici. Kolo už bylo představené, to vám teda můžu říct, někdy týden 14 dnů zpátky, bude se teda jednat o značku Yeti. Kolo, který jsem objednal, vlastně je pro ně po 10 letech návrat do, vlastně do třídy cross country kol. Protože už 10 let zpátky to kolo měli. Jedná se o Yeti ASR a celoodpružený vlastně teď už down country kolo, protože je to zmodernizovaný vlastně na ty 115-120 zběhy, jak už jsem říkal. Kolo je objednaný, mělo by odejít vlastně z Ameriky někdy za 14 dní, za týden vlastně v pondělí. Takže se chci pokusit pak i udělat nějaký kompletní video, ale jelikož se budu kolo stavět sám, a budu i za kamerou, tak to bude takový hodně hektický, ale pokusím se z toho něco vymyslet. Každopádně komponenty sadu jsem představil, Sram Transmission XX, předchozí video, se klidně podívejte. Teď si představíme vidlici, kola, který tady visej, na to kolo půjdou taky. Jedná se o karbonový DT Swissy XRC 1501, ty mi zůstaly vlastně z bývalý kola. Zůstaly mi vlastně brzdy Shimana XTRK, který jakoby, taky tam není co řešit. Zůstal mi nějaký karbonový kokpit, sedlo a takovýhle věci. Co ještě budu kupovat je sedlovka, ta bude teda AXSová taky, bezdrátová od RockShocku. Ta mi má přijít tenhle týden, takže mi klidně hoďte do komentářů, jestli chcete udělat video. Každopádně video s těmahle sedlovkama se dá najít všude možně na YouTube u jiných uživatelů, takže nevím, jestli je to nutnost, ale pokud byste chtěli stejným stylem, to můžu natočit. Takže si pojďme ukázat tu vidlici. Jedná se teda o vidlici RockShox Sit ve verzi Ultimate, to znamená ta nejvyšší, 120 zdvih. Tady na vrchu teda nějaký sáčky, tokeny, nějaký samozřejmě zase nálepky, věci. Ježe... Super. Tak znova. Ty vole. Profesionální influencer, vole. No, ještě kocour se mi zbláznil, ty vole. Ježek do krků. Blatníček, plastovej na dva šroubky, nutná věc dneska. Takový ty z toho měkkého plastu vřezaný na SK pásky, to už bych na kole nechtěl. I tady za sebou mám endurko, na který mám vlastně plastový blatníček na tři šroubky, ale je to vlastně podmíněné tím, že to musí dělat ten výrobce přímo na tu vidlici. No. Vidlice, tady ta vidlice, RockShox Sit Ultimate, se dělá ve dvou vlastně barevných variantách, černá, jelikož já budu kupovat černobílý kolo, tak je to jasný. A pak se dělá ještě taková tmavě modrá, hezká. Hezká barva, fakt jo, ale to by se mi tam nehodilo. Koupil jsem teda ve verzi, jak říkám, Ultimate 120 mm s třípolohovým zamykáním, protože součástí toho rámu, který mám objednaný, už je tlumič, který má tohleto třípolohový zamykání a dokonce je ty, nevím z jakého důvodu, jestli je to nějaký bonus. Dokonce Yeti k tomu rámu bude dávat přímo už to ovládání na ředítka. Je to nový vlastně twist lockový, takový ten grip, kde to bude mít tři polohy, vlastně open pedal a lock. Takže jsem samozřejmě šel do té samé vidlice a bude se to vlastně zamykat všechno najednou. Takže klasika, ovládání připravený na bovden, foukání tlaku. A ze spora jediný, co vlastně tady ta vidlice má, je ovládání odskoku. A když si tady všimnete, tak vlastně to ovládání nemá to klasické červené tlačítko, na co jsme u vidlic zvyklí. Je tady takovýhle imbus nacvakávací s takovým plastovým vlastně prstínkem. Je to kvůli úspoře váhy. Jo, je to normálně vyndávací a zastandací.
Ono vlastně je vidět, že tam nějaký pazmech, kterým se točí, normálně je, ale prostě ten systém toho tlačítka, aby vykukovalo z vidlice, je tady pryč, kvůli, jak říkám, úspoře váhy. A pak se to tam normálně takhle cvakne zpátky, jo, ten impuls. Takže za mě červený tlačítko je asi hezčí, ale kvůli úspoře váhy, dejme tomu, nějak to asi užalím. Další věc, jsou tady 35 nohy, jo. Ta vidlice je masivní, i přesto je v ruce fakt lehká. Dokonce jsme to porovnávali s kamarádem, že toho to zajímalo. S Foxem vlastně, co dělá svoji vrcholnou vidlici, vlastně 34-120 zdvih, tak je tam rozdíl 9 gramů. Ale cenově je to absolutně neporovnatelný, protože to tuto vidlici prostě dokážete sehnat 21-22 tisíc a ten Fox stojí přes 30. Takže za mě jedině RockShox. A jak říkám, jsou tady 35 nohy, tady za sebou na Endurku mám taky 35 nohy, ale na 160 zdvihu, což je úplně jako overkill, ale prostě doba jde dopředu, všechno se zdokonaluje, takže vlastně kvůli tuhosti, kvůli ovladatelnosti ty 35 nohy tady mám prostá pecka. No, jinak asi nic víc, co bych tady řekl, vlastně nemá smysl, klasická boostová osa, ale tak to už je jaký standard. No, to je tak nějak všechno. Takže jak říkám, hoďte mi když tak do komentářů pod to, jestli chcete udělat video s tou sedlovkou. A pak už asi bude následovat jenom video s kolem. Takže každopádně zatím díky a mějte se. Čus.